Večer u Jakuba nejen pro ženy se tentokrát zaměřil na háčkování. Po úspěšném zdobení vánočních perníčků a psychologické debatě si asi 15 žen přišlo zkusit zase něco nového. Ve čtvrtek 22. února v podkroví u Jakuba zahájila kurz háčkování krátce po 6. lektorka Jana Hanušová. Většina přítomných už v ruce vlnu a háček držela, ale přišli i úplní začátečníci. Jsme rozdělený na půlku, dole děvčata se učí úplně ty začátky háčkování, no a my tady nahoře se pokoušíme o háčkování. Teď hodně letí hračky, jakože živý zvířátka, a je to vlastně, jako je pojmenovaný origami z papíru, tak tohleto háčkovaný je amigurumi. Co se z toho všechno třeba dá vyrobit? Tak háčkovat se dá úplně všechno. Přes oblečení, dečky, hračky, dekorace, v podstatě všechno. Každý výrobek ale potřebuje svůj čas a třeba takový králíci z klobouku zaberou až 18 hodin, než vypadají jako skutečná hračka. Výsledek ale určitě stojí za to. Stejně jako například vánoční cukroví, které je vyrobeno pouze ze zbytku vlny a volného času. A co vy říkáte třeba na ty výrobky, co se vám z toho nejvíc líbí, nebo jaká technika vás tady zaujala? Nejvíc asi ty hračky, no, mám dvě děti, takže pro děti. Začátečníci se věnovali úplným základům, tedy řetízkovému oku a krátkému sloupku. Pokročilí se pustili do výroby vajíčka. Děláme vlastně do kruhu, spojujeme kruh a učíme se vlastně základní práci s kruhem. Jakou vy máte zkušenost vlastně s háčkováním? Já jsem samouk, háčkuju asi 3 roky a vlastně tohle je třeba moje práce. Dělám takovýhle košíky, mám radši hrubší vlnu, než tohleto drobnější, mě moc nebaví. Jak vám to jde? No moc mi to právě nejde, ale snažím se teda, jako jo. Jste tady vlastně poprvé, co vás přimělo k tomu si to zkusit? Víte co, v naší rodině každý háčkuje, každý plete, akorát já nic neumím, jo. Takže to je takové jako, abych se taky něco naučila. A hlavně se mi líbí ty hračky, jako ty jsou teda úžasný, takže snad jednou nějakou hračkou dělám. Přítomné dámy si nakonec domů odnesly nejen pěkný výrobek, ale i několik stránek návodu na různé druhy háčkování. Protože se správnému používání vlny a háčku člověk nenaučí za 1 hodinu, bude mít tento kurz nejen pro ženy své pokračování. V dalším měsíci se už ale chystá jiný tematický večer. Na březen plánujeme velikonoční témata, takže budeme zdobit vajíčka jednak těmi klasickými technikami malování, ale třeba i drátkování. V letošní sezóně se mohou lyžaři ve ski areálu Lipno setkat se ski patrolou. Její členové patří k těm nejzkušenějším instruktorům lyžařské školy. Muži ve žlutých bundách působí na svazích nebo u nástupů na lanovky. A jelikož návštěvníků je spousta, práce mají dost. Zima pro ski patrolu je náročná, mají hodně práce, hlídají nám bezpečnost v areálu, starají se o to, aby lidé byli informováni o tom, co se tady děje, řeší určité nešvary, například tady tahání dětí na provazech, takzvaně na pejska a podobné věci, takže od té doby, co jsme ji zřídili, tak se nezastaví. Ve ski areálu prý není velký problém s rychlými lyžaři, ani se soužitím snowboardistů a lyžařů. Spíš potřebují poradit ti, kteří na lyžích začínají. Spíš, jak jsme výukový areál a jezdí sem lidi s rodinama, úplně ne třeba lyžařské rodiny, tak oni neznají ten pohyb po tom areálu, nechápou, že když si někde stoupnou, že tam můžou překážet nebo můžou být za horizontem a někdo do nich vletět. Takže spíš upozorňujeme na to a většina těch reakcí je děkujeme, to jsme netušili. Takže spíš taková prevence a taková osvěta o tom, jak se vůbec chovat a pohybovat na svahu. Počet těch, kteří se chtějí naučit lyžovat, každoročně roste. Na Lipně se s tím umí vyrovnat. Rozšířili jsme provozní dobu lyžařské školy v těch nejvytíženějších termínech, tak aby jsme odbavili opravdu všechny, i ty, kteří třeba na poslední chvíli bez rezervací se dostanou na přepážky. Máme výuky třeba od 4 hodin do 6, kdy máme extra puštěnou lanovku jenom pro lyžařskou školu. Lyžařští instruktoři mají i národnostně pestrou klientelu. Začalo jezdit hodně Rakušáků a Němců k nám do školy, zůstala na těch 50% český klientely, ale ta příhraničí Rakousko, Německo se sem naučili k nám jezdit.